promluvím o té manipulaci obecně a pak to vztáhneme konkrétně tady na tu typologii. Vezmu si pomůcku a zkusím vysvětlit a zase necpu to. Je to moje osobní pojetí, ke kterému jsem si po x letech v oblasti komunikace tak nějak došla. Nikomu to necpu, ale cítím, že mi to dokáže pokrýt odpovědi na moje vlastní otázky, které se týkají manipulace. Několik let jsem hledala spolehlivou definici, která by mi dokázala říct, co teda je v komunikaci manipulační metoda a co není manipulační metoda. Opravdu jsem se tím trápila, protože odpověď na tyhle otázky, když to učím, je pro mě opravdu zásadní. No a zjistila jsem, že žádná z těch definic, kterou jsem dokázala najít v knihách, mi nedokázala pokrýt tak jako ty všechny případy. Vždycky tam něco chybělo, vždycky mi tam jako nějaký kousíček chyběl, ale co kdyby to bylo takhle, tak to přece není a oni tady píšou, že už to je, anebo naopak. Až jsem si postupně došla k následujícímu. Úplně, jak se říká, jako přes kopyto. Mám v ruce tušku. Takovou tuškou je možné udělat si užitečnou poznámku, která člověku bude třeba sloužit v dalším životě, kdyby to bylo ohledně jeho vlastního osobnostního typu. Tou tuškou jde udělat užitečná poznámka. Ale tou stejnou tuškou, pokud se necháte, jsem schopná vám vypíchnout oko. Teda, já doufám, že já ne, ale je teoreticky možné člověku tou tuškou vypíchnout oko. Může za to ta tuška? Činí to z té tušky nebezpečný manipulační nástroj? Nečiní. To nikdy nebylo v té tušce. Jestli tu tušku použiju tak nebo tak, to je otázka mého rozhodnutí. To znamená, to, co buď ubližuje nebo pomáhá, je moje vědomá volba. Typický příklad, máme tu člověka, který učí bojové umění. To znamená, na bojovém umění se to krásně ukáže. Může být bojové umění velice nebezpečné? No v rukou někoho, kdo už má namakáno, ale ještě to tady nemá srovnáno, je bojové umění smrtící záležitost. V rukou člověka, který to tady má srovnáno, ten může mít klidně namakáno, naopak bude schopný bránit ty, kteří to budou potřebovat. Je tedy bojové umění nebezpečné a měli bychom ho zakázat, nebo je to vlastně dobrý nástroj a měli bychom ho podporovat? To není věc toho bojového umění, to je totiž celé záležitostí toho záměru, který my do toho vkládáme. Tohle říkal už Shakespeare. Věci sami o sobě nejsou ani dobré, ani špatné, až lidské myšlení je takovém učení. A tohle je to důležité, co potřebujeme vědět o manipulaci. Chudák Nobel dával dohromady dynamit a myslel si, jak to bude pomáhat dělníkům v dolech a v lomech. A pak se s tím nějaký trouba odpálí uprostřed nádraží a veme sebou stovky nevinných lidí. Ale tohle ten Nobel nechtěl. A je to problém dynamitu? Je to problém záměru, který je vložený do věcí. I skalpel potenciálně může být velice nebezpečná smrtící záležitost. Ale se skalpelu nikdy neuděláme méně nebezpečnou věc tím, že ho stupíme. Akorát ho musíme vrazit do pazoury, která ví, co s ním. A to je celé řešení otázek manipulace. Typologie, schopnost správně klást otázky, což je obrovské umění, taková ta sokratovská metoda, takové to dotazování, vedení otázkou, to má neuvěřitelnou sílu v komunikaci. Schopnost naslouchat, získávat informace o lidech, čtení řeči těla, to jsou všechno nástroje, které, když se člověk rozhodne, může je zneužít proti druhému a může si ho doslova namazat na chleba. Ale to samé jsou nástroje, které můžou sloužit k obrovskému usnadnění komunikace v práci, v rodinách, ve školkách, ve školách, všude, kde jsou lidé, tam můžou tyhle nástroje sloužit, aby pomáhali. Není to otázka těch nástrojů, jestli tedy manipulace nebo jestli tedy typologie je nebo není manipulací. Ano, je zneužitelná jako manipulace, pokud se tak rozhodnete. A nemusí sloužit jako manipulace, pokud se tak rozhodnete. Tedy, co se týká nás samotných a manipulace, jediný, koho se musíme bát, jsme my sami. Jestli náhodou nás to nesvede k tomu, abychom své dovednosti použili proti druhému člověku místo proto, abychom podporovali tu komunikaci.